Now we go to the brochure today. Pojďme do brožury dneska. I would like Stanislav to read for us the brochure. Pojďme si přečíst brožuru. Those of you are here for the first time. Vy, kteří jste přišli dneska poprvé. We're glad to have you. Jsem rád, že tu jste. And please, Oáze, after the meeting, meet downstairs for a cup of tea and coffee. Prosím vás, běžte dolů, tam dostanete od nás čaj this a kávu. This is a family church. Tohle je rodinná církev. Those of you watching all over. Vy, kteří se díváte na všech možných Brno, místech, Žár, v Brně, ve Žďáru, v Prachaticích, let's wave hand to them. V Českých Budějovicích, máváme vám všem vám máváme, yes, mávejte tam, we are all one in tam. The Lord Jesus Christ. Všichni jsme jedno v Kristu Ježíši. Alleluja. Praise the Lord. Please Alleluja. Sit down. Teď si sedněte. All right, read for us the other brochure. Takže pojďme číst brožuru, budeme číst 1. Samuelova 17, 32 až 37, ekumenický překlad. David Saulovi řekl, člověk nesmí klesat na mysli, tvůj služebník půjde s tím Pelištejcem bojovat. Saul Davidovi odvětil, nemůžeš jít proti tomu Pelištejci a bojovat s ním, si přece mladíček, kdežto on je bojovník od mládí. David řekl Saulovi, tvůj služebník byl pastýřem ovcí svého otce. Když přišel lev nebo medvěd, aby odnesl ze stáda ovci, hnal jsem se za ním a bil jsem ho a vyrval mu ji z tlamy. Když se proti mě postavil, chytil jsem ho za dolní čelist a bil jsem ho, až jsem ho usmrtil. Tvůj služebník obil jak lva, tak medvěda. A tomu neobřezanému Pelištejci se povede jako jednomu z nich, protože potupil řady živého Boha. A David dodal, Hospodin, který mě vytrhl ze spárů lva a medvěda, ten mě vytrhne i ze spárů toho Pelištejce. Saul tedy Davidovi řekl, jdi, Hospodin, buď s tebou. A pastor napsal, David zde králi Saulovi dává výčet vítězství, která mu dal Bůh nad lvem a medvědem a vyjadřuje naprosté přesvědčení, že stejný Bůh mu dá vítězství i nad tím obrem. Samozřejmě, že pomazání na zabití lva a medvěda bude jiné než na zabití obra, protože lev a medvěd jsou zvířata, zatímco obr je inteligentní a vycvičený válečník. Existují různé úrovně pomazání. Bůh nás připravuje na to, že budeme chodit v různých úrovních pomazání a pomazává své lidi v závislosti na úkolu, který mají před sebou. Amen. Say with me, Heavenly Father. Řekni se mnou, nebeský Otče. Give me understanding. Dej mi porozumění. And speak to me. A mluv ke mně. In your word. Ve tvém slově. Thank you, Father. Děkuji ti, Otče. In Jesus' name. Ve jménu Ježíše. Amen. Amen. Now in chapter 16 of 1 Samuel. 1. Samuel 16. We read the story of Samuel anointing the young boy David. Vypráví příběh o tom, jak prorok Samuel pomazal mladíčka Davida. Verse 13 says then Samuel was a prophet, then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brethren, and the spirit of the Lord came upon David from that day forward, so Samuel rose up and went to Ramah. Verš 13. 1. Samuelova 16, 13. Samuel tedy vzal roh s olejem a pomazal ho uprostřed jeho bratrů. A duch Hospodinů se Davida zmocňoval od onoho dne i nadále. Samuel pak hned na to odešel do Rámy. Aleluja. So, the moment the oil was poured on David. V okamžiku, kdy ten olej skanul na Davida. By the prophet Samuel. Tak jak ho Samuel prorok polil olejem. As we already spoke here and taught here and learned here. Což už jsme vyučovali a což už jsme říkali. God does not use unanointed people. Bůh nepoužívá nepomazané lidi. He never uses unanointed things. Nikdy nepoužívá nic, co není pomazané. All in the Old Testament. Počínaje starou smlouvou. All the instruments of the sanctuary. Všechny nástroje ve svatyni. We are all anointed. Byli všechny pomazané with oil. Olejem. And God told Moses. A Bůh řekl Mojžíšovi, to make a special oil. Že má vyrobit zvláštní olej. Which is to be used for anointing. Který se bude používat na pomazání. Special mixture. Zvláštní směs. God gave him the exact mixture. Na ten dostal od Boha přesný recept. And said, Moses had to anoint everything that was used in the service of God. A Mojžíš musel pomazat všechno, co se používalo při bohoslužbě. And all who were to serve in the house of God. Všechny lidi, kteří měli sloužit v Božím domě. They were all to be anointed. Všichni museli být pomazaní olejem. The moment they anointed with oil. Jakmile byli pomazaní olejem. They are then empowered to fulfill their mission. Byli zároveň zmocněni k tomu, aby splnili své poslání. Say with me. Řekni se mnou. Empowered. Zmocněný. To fulfill k naplnění svého poslání. Empowered zmocněný k naplnění their calling svého povolání.
God knows without that empowerment you will fail. Bůh ví, že bez toho zmocnění selžeš. And your work will not be of any meaning to God. A tvoje práce pro Boha nebude mít žádný smysl. That's why Jesus told the disciples. Proto Ježíš řekl učedníkům. Stay in Jerusalem. Zůstaňte v Jeruzalémě. Don't go telling anybody about nikam me. Nikam nechoďte nikomu o mě nic říkat. Don't go preaching. Nechoďte kázat. Stay in Jerusalem. Zůstaňte v Jeruzalémě. Till dokud you be anointed. Nebudete pomazaní. Till you be filled. Dokud nebudete naplnění. With the power from on mocí z výsosti. Now this is not it's kind of a special delicacy for some special people. Tohle není něco, co se týká vybraných jedinců. Or if you like or if you don't like. Nebo to není také otázka volby, jestli budeš chtít no, nebo ne. No, ne. No. God never used unanointed people or unanointed things. Bůh nikdy nepoužíval a nepoužívá nepomazané lidi a nepomazané věci. Never. Nikdy. Read it all through the Bible. Čtěte Bibli. And if that is in the Old Testament, pokud to tak fungovalo ve staré smlouvě, now in the New Testament? Co teprve v té nové? And so God told Moses, Bůh řekl Mojžíšovi, sanctify, posvěť, anoint, pomaž, consecrate, vyčleň pro svatý použití. The moment that person or that thing is anointed, v okamžiku pomazání, with that special anointing oil, tím zvláštním olejem, that thing is now separated. Se ten člověk či věc stává vyčleněným. Only for the use of God. Pouze pro Boha a jeho účely. It's no more common. Už to není běžná věc. As I told you last Sunday, jak jsem říkal minulou neděli, we cannot use the things in the house of God here. Věci z Božího domu. For any kind of activity. Nemůžeme používat na jakoukoliv aktivitu. We cannot use the camera for any kind of activity. Nemůžeme například kameru používat na cokoliv. Oh, some people are playing. They need some band here. Can we lend them the band? Hele, lidi mají nějaký koncert, chybí jim něco tady v kapeli. Můžeme jim to dát, půjčit? It is absolutely impossible. Naprosto nemožné. Even the microphone. Ani mikrofony ne. I don't like people chewing gum when I'm preaching. Když kážu, nemám rád, když žvíkáte. And please don't stick it under the chair. A prosím vás, v tomto okamžiku neumisťujte svou žvíkačku pod židli. Okay. It doesn't look dignified. To vypadá prostě hrozně neúctivě. And some of you don't have church culture. Některý z vás vám chybí církevní kultura. I don't know it. Vy nemáte církevní způsoby, protože to není vaše tradice. Yeah. Mm-hmm. So, but it is not responsible. Nicméně žvíkání není zodpovědná činnost. In South Korea, I mean in Singapore, they will lock you up. V Singapuru by si šel za to sedět. If you are chewing gum, you can't throw it in the street. Když žvíkáš žvíkačku a vyplivneš ji jen tak. Right in the airport, they search your bags. Na letišti normálně hledají v kufrech. If you have chewing gum. Jestli náhodou nepašuješ žvíkačky. Chewing gum is good. Žvejkačka je dobrá. Sometimes it's a better part of the problem. It's better to chew gum than to. Někdy žvejkačka na to chudák nemůže. jinými slovy, žvejkačka je věc užitečná. And so what happened? Ale the moment that anointing oil touches something. Jakmile ten olej se dotkne čehosi, it becomes holy. Ta věc se stává svatou. What does it mean to be holy? Co to znamená být svatý? It means to be separated. Vyčleněný. Only for God. Jenom pro Boha. No more for ordinary use. Už to není pro běžné využívání. No more. Už ne. It's anointed. Je to pomazaná It's only věc. For God. Jenom pro Boha. No more for normal, natural, earthly, pro obyčejné světské využívání. It becomes sanctified. Ta věc je posvěcená, oddělená, holy. Svatá. So when you are anointed, když jsi pomazaný, you not just receive the power of the Holy Spirit. Nejde jen o to, že jsi přijal moc od Ducha Svatého, to accomplish that aby task. Si splnil ten úkol. But number one, ale you are separated. Především jsi byl oddělen. Why many Christians does not experience the power of the Holy Spirit? Důvod, proč mnozí křesťané nezažívají moc Ducha Svatého. Even when they are anointed. Ačkoliv jsou pomazaní. But they don't know what someone anointed is. Je protože nevědí a nechápou, co toto pomazání vlastně je. The first thing about anointing. První na pomazání is holy. Je to, že jsi svatý. You are separated. Oddělený. You are consecrated. Osvěcený. That's the first thing. To je první, now, co we don't like the holy part. Nám se ta svatost v tom nezamlouvá. We like the power part. Nám se líbí ta moc, o které to je.
But the first part ale první a primární is to be separated. Je být oddělen. That thing or that person jak ten člověk, tak ta věc is now uncommon. Teď přestali být obyčejné. Say with me uncommon. Řekně se mnou, přestali být obyčejné. Uncommon. Přestali být obyčejné. And there are instructions. Jsou instrukce. Guidelines. Pokyny. You have to understand. Musíš chápat. That you are anointed. Že jsi pomazaný. There are places you no more go. A tudíž budou místa, kam už chodit nebudeš. No more eat. Budou věci, které už nebudeš jíst. No more drink. Věci, které už nebudeš pít. No more say. Věci, které už nebudeš říkat. You are no more an ordinary person. Nejsi obyčejný člověk. You become a people of God. Stal se s Božím člověkem. Separated. Odděleným. Sanctified. Posvěceným. Made holy. Svatým. Because you are anointed. Protože tě pomazali. With the holy anointing oil. Svatým olejem pomazání. This is why many people are sick. Proto je mnoho lidí nemocných. Weak. Slabých. And even die before their time. A někteří předčasně umírají. And go through hell on earth. A projdou peklem na zemi. Because they don't understand the anointing. Protože nerozumí pomazání. When we say God anoint me or whatever. Když říkáme Bože pomaž mě. Or pastor anoint me. Pastore, pomaž mě olejem. Anoint my car, anoint pomaž my house. Mi auto, pomaž mi dům. I say, I hope they know what they're talking about. Já říkám, no doufám, že chápete, co děláte. Because your car, protože vaše auto no more drive to the bar. Už nemůže jezdit do hospody. To strip club. Nemůže už jezdit na striptease. You're no more gonna load people inside. Už nemůžeš jet do Kauflandu a nalozit si tam přepravky s pivem. Not that car. Do toho auta už ne. Can no more drive you to go and fight somebody. Už nemůžeš tímhletím autem jet někam porvat se s nějakým nepřítelem. You no more curse in that car. V tom autě nesmíš klít. And fight your wife in that car. A práce se svou ženou. Because the car is dedicated to God. Protože to auto bylo zasvěceno Bohu. You don't stay in that car and watch pornography on your phone. Nemůžeš v tom autě sedět a koukat se na mobilu na porno. You defiling it. Tím ho poskvrňuješ. In the Old Testament, ve starém zákoně jsi za to umřel. God will kill you immediately. Na místě by tě Bůh zabil. All the anointing will leave from there. To pomazání by se zvedlo. And demons enter inside. A vešli by démoni. Demons will smash you immediately. A pak by tě démoni rozdrtili jako papír. The Holy Ghost will leave. Duch svatý odejde. And demons enter. A démoni se nastěhujou. Ask King Saul. Ptejte se krále Saula. Ten vám to poví. When I did not keep the anointing. Když jsem si neudržel pomazání I played a fool. A zblbnul jsem, the Holy Ghost left me. Duch svatý mě opustil and demons filled me. A naplnili mě démoni. And I was basically mad and a pak jsem v podstatě byl crazy. Blázen, šílenec. David had to play something for me to calm down. David mě musel brnkat, aby ty démoni na chvilku odešli. You better understand the anointing. Rozuměj radši pomazání. Those of you, and if you don't want to be Christian, a pokud nechceš být křesťan, don't want to walk in the anointing, pokud nechceš proudit v tom pomazání, leave the church. Odejdi z církve. Go to hell. Jdi do pekla. Enjoy hell. Užij si peklo. Enjoy Satan. Užij si Satana. Enjoy this world. Užij si tenhle svět. Get out and go there. Zmiz a jdi. It's not a game. Tohle není hra. We end the last day. Jsme v posledních dnech. Many people be filled with demons. Mnozí lidé budou plní démonů. And don't come. I'm not going to cast any demons out of you. A nechoď za mnou, ať nějakýho vyháním. It's too late. Protože to bude pozdě. You have to understand. Musíte. What it means to be Christian. Chápat to, co je být Kristovec. You are in the anointed. Ty jsi vstoupil do pomazaného. Kristus. Kristus. The anointed one. Ten, kdo je pomazaný. You are in the anointed one. Jsi v pomazaném. You have the anointing. Ty jsi v pomazání. You are marked. Ty jsi označen. With the sacred oil of anointing. Posvátným pomazávacím olejem. Somebody say haleluja. This is the mystery of the Christian faith. Tohle je tajemství křesťanské víry. We are not ordinary people. My nejsme běžní lidé. You are no more your own. Ty nepatříš sám you sobě. Are no more common. Ty nejsi běžný člověk. Your life, your home. Tvůj život. Tvůj dům, everything you všechno, co jsi, everything you have, všechno, co máš, your body tvoje tělo je pomazané olejem. Nemůžeš dál smilnit. You don't defile your body. Nemůžeš poskvrňovat svoje tělo. Tvoje tělo je chrám svatého ducha.
Víte, tady v Evropě, v západním světě, lidi, ty si všechno vždycky rozumně vysvětlej, já jsem křesťan. To nebo co dělám. Já můžu dělat, co chci. Bůh je láska. Bůh chápe, Bůh rozumí. To jsi blázen? You are crazy. Cvok? You are opening door to demons. Ty otvíráš dveře démonům. When the Holy Ghost leaves. Když Duch Svatý odejde. Demons will swamp you. Tak tě démoni se do tebe jejej nastěhujou. You are not ordinary people. Vy nejste obyčejní lidi. There's somebody. Řekni sousedovi. I'm sorry. Promiň. You are not ordinary. Ale ty nejsi obyčejný. Amen. Sorry. Promiň. To už je pozdě, no. Už je pozdě. You already anointed. Ty už jsi pomazaná. Yeah. When we understand that. Jakmile to pochopíme. The glory of God. Boží sláva. Fills our lives. Naplní naše životy. Our home. Naše domovy. Our car. Naše auta. Anywhere we are. A kdekoliv budeme. Our offices. Kanceláře. It's not just for God to protect you. To pomazání není jenom o tom, že tě Bůh chrání nebo chrání tvůj majetek. That's what we always expect. Jo, to je to, co my vždycky očekáváme. For God to protect my property. Pomáš a Bože ochraňuj. Protect my můj life, majetek, můj život, mě a požehnej mi. And that is a part of that anointing. Což k tomu pomazání patří, to but ano. Ale prvotní a primární věc je, že jsi zasvěcen. You are separated. Oddělen. You are separated. Vyčleněn. You cannot carry yourself to those gang. Nemůžeš sám své já odnést do nějaký partičky, do nějakého gangu. Gang. Some of you are in the believers. Některý z vás věřící. And you go and marry foxes. Jdete a manželství uzavřete s nějakou liškou. Foxes. S liškou. Pigs. Prasetem. They will drag you to hell. Tak vás odtáhnou sebou do pekla. You can just can't marry anybody. Nemůžete uzavřít manželství sňatek s kýmkoliv. Because you are God's children. Protože jste Boží děti. You are anointed. Pomazané. Somebody say hallelujah. Hallelujah. That's what sin did. Tohle udělal hřích. Sin robbed us. Hřích nás okrad. Of the mind we are anointed. Uvědomění, že jsme pomazaní. We are God's own people. Jsme Boží vyvolený lid. We are sanctified. Posvěcení. We are separated. Oddělení. We are different. My jsme jiní. The anointing came upon David. Pomazání se stoupilo na the Davida. Anointed, jakmile byl pomazán, the Holy Ghost came upon him. Duch svatý na něj se stoupil od toho dne. And you can see the fruit of the anointing. A vidíte, jaké ovoce to pomazání přineslo. Number one, he was separated. Za prvé se oddělil. He was anointed with the Holy Ghost. Byl pomazán Duchem svatým a mocí. The anointing empowers. To pomazání tě zmocní. And prepares připraví you to meet the next task. Na to, aby si splnil další úkol. To slaughter the giants. Aby si vyvraždil obry. As you charge towards your giant. Tak jak vyběhneš na svého obra. This year. Letos. By the anointing of the Holy Spirit. Skrze pomazání Ducha svatého. You have to know. Musíš vědět. I am anointed. Jsem pomazaný. I'm not coming after Goliath like an ordinary person. Já nejdu na Goliáši jako normální člověk. I will not come before problems of this life like an ordinary person. Se nemůžu a nebudu stavět před problémy tohoto života jako obyčejný člověk. Problem? You will not meet an ordinary person. Probléme. Ty se nepotkáš s obyčejným člověkem. No. Ne. Goliath? Goliáši. You will not meet an ordinary boy. Ty se nepotkáš jen tak s nějakým obyčejným klukem. When David came before Goliath. Když David Goliath, přišel a postavil se před Goliáše. Goliath said, what? Co to je? Goliáš říkal, prosím. Taková kluk. Co to je za kluka? A crazy kluk. Co to je za cvoka? Yeah, that's right. That's what you see. Přesně tak, to vidíš. But you're going to soon know that he's not an ordinary kluk. Ale velmi brzy pochopíš, že to žádný jen tak obyčejný kluk není. Somebody say hallelujah. Hallelujah. You're going to soon know to není velmi brzy pochopíš, že to není obyčejný to není kluk. Že to není jen tak nějaký žid. This is a Jew with a difference. Tohle je žid, který je jiný. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Yeah, Goliáš, co to je? Goliáš říkal, ale prosím tebe, co to je? Já tě roztrhlu jak kuře. Yeah, he saw a little boy. No, protože viděl malýho kluka. A little boy with anointing of the malý kluk s pomazáním Ducha svatého je zabiják obrů. You may see a little girl.
Možná vidí malou holku. Jenom malou holku. That's right. Mm-hmm. You don't know. Ale nevíš, že tam je pomazání upon that child. Na tom dítěti. Somebody say hallelujah. Hallelujah. So the anointing pomazání prepares you tě připraví to confront the giants of your life. Na konfrontaci obrů ve tvém životě. And to destroy them. Na zničení tvých obrů. The anointing is not for picnic. Pomazání není pro legraci na piknik. Just for, jsem duchovní. No, it is for a purpose. Ne, ono má svůj účel. And real big purpose. A opravdu velký účel. Somebody say hallelujah. Hallelujah. The anointing is for a big purpose. Pomazání má svůj významný účel. David was anointed. David byl pomazaný. Before he met předtím, než vyrazil na obra. And there are some things in life God let you practice naturally. V životě jsou některé věci, na kterých tě Bůh nechá normálně přirozeně trénovat. Kill a lion. Zabij toho lva. Kill a bear. Teď zabij medvěda. That was before the anointing. To bylo ještě před tím pomazáním. God let you practice some things. Bůh tě nechá některé věci nacvičovat. But then there are some bigger things. Pak jsou před tebou ale věci velký. You need some. A na ty budeš potřebovat dávku. Somebody say hallelujah. Hallelujah. You can kill animals with them, you know, before the anointing. Zvířata můžeš zabít i předtím, než tě někdo pomaže. Nobody knew that. Tohle nikdo nevěděl. It was in secret. Tohle bylo tajný. Nobody knew that when he killed a bear. Nikdo u toho nebyl, když zabil toho medvěda. Nobody even saw when he killed a lion. Neviděl, když zabil lva. He was just protecting sheep that time. To on time. Jenom chránil svoje ovce. Natural things. Normálně, obyčejně. But now, ale God have to anoint you. Na tohle tě Bůh bude muset pomazat. Before you not deliver sheep, but deliver nation. Protože nebudeš vysvobozovat jednu ovci, ale celý národ. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Not kill a lion. Nebudeš zabíjet lva. Or a bear. Ani medvěda. But a giant. Ale obra. An intelligent, well-trained warrior. Inteligentního a velmi dobře vycvičeného vojáka. You can do a lot of things naturally. Přirozeně zvládneš hodně věcí, to je pravda. Normál. Normálka. You go to school, you study, you chodíš do školy, učíš se. Have some degree. Máš nějaký akademický titul. Feed your family. Rodinu uživíš. Do that, get a job. Najdeš si práci. You accomplish a lot. Jo, a hodně toho dokážeš. Super. To je fajn. But that's not without the anointing. Ale ne s pomazáním. When the anointing comes, na toho nepotřebuješ. Pak přijde pomazání. It is something far more bigger. A je to něco úplně jiných rozměrů. Somebody say hallelujah. Amen. Hallelujah. You're not in the season of killing lions and bears. Jo, to přestane být období, kdy se po tobě chce zabít lva, zabít medvěda. You are now to face the giants. To bude období, kdy budeš teď čelit životním obrům. And it's not going to be anymore in secret. A už to taky nebude tajně. There'll be an open confrontation. Bude to konfrontace především očima. Visible enemy. Viditelný nepřítel. Mighty enemy. Silný nepřítel. You think they would have told David to be king of Israel? Did. You think David would have been king of Israel? Myslíš si, že David by se stal králem Izraele? Or apply for that? Kdyby mohl byste vůbec ucházet o tu roli? Why should you be our king? Davide, proč zrovna ty by si měl být naším králem? Well, one day I was in the forest. No, protože jsem jednou takhle v lese. And I killed some bear. Já jsem zabil medvěda. And some lion. A taky lva. So vote for me. Volte mě. You have to prove a lot of things. Ne, to by se musel hodně věcí dokázat. How old was the bear? Kolik bylo tomu medvědovi let? They would tell you hungry bears are never strong bear. Kolik měl zubů a podobně, říkají, hele, hladový lev, medvěd není silný. Or maybe it was a sick lion. A pak by se zjistilo tajně, že ten lev byl vlastně už celý nemocný. Maybe you are lying because nobody was there. Jo, a nikdo tam nebyl, a kdo ví, jestli jsi to nevymyslel. But now, jenže? He didn't have to run for a campaign. Potom už nemusel žádnou volební kampaň pořádat. No. Depak. Everybody knew it. Protože to všichni viděli. Goliath. Goliáš. We know that Goliath. Toho jsme všichni viděli. He terrorized the whole nation. Terorizoval celý národ. Even King Saul said. I král Saul říkal. Who's about to kill this guy? Kdokoli zabije tohodle obra, I'll give him my daughter tomorrow. Tomu dám svou dceru za ženu. He will never pay tax again. Nebude už nikdy platit his daně. Whole family will be free in Israel. Celá jeho rodina bude svobodná v celém Izraeli. Bude to zvláštní člověk výsad. Nobody will argue with that.
Nikdo nebude tohle rozporovat. Protože ta konfrontace byla zjevná. Ponižování celého izraelského národu. Nikdo pak se nebude ptát, proč zrovna ty jsi lídr. Proč bych měl poslouchat zrovna tebe? Proč bych měl poslouchat zrovna tvoje příkazy? Kdo si myslí, že jsi? Když zabiješ lva, toho nikdo nebyl. Když zabiješ medvěda, to nikdo neviděl. Ale když zabiješ obra, nikdo nebude spochybňovat, jestli jsi nebo nejsi lídr. Nikdo nebude spochybňovat, že tě Bůh povolal nebo ne. Všichni budou říkat, to víme. My u toho byli. Please. No argument. S kým nikdo nedebatuje. Is anybody still here? Je tu někdo? Halo? There's a giant charging towards you. Na tebe běží obr. And he's trying to know if you are anointed or not. A snažíš se zjistit, jestli jsi pomazaný nebo ne. Never meet the giants of life. V životě se nestav do cesty obrům v životě. As an ordinary man. Jako obyčejný člověk. It is never the will of God. To není Boží vůle. To destroy you. To by tě zničilo. Chapter 17. 17, kapitola 17. Now the Philistines gathered together their armies to battle, and we are gathered together at Sukkot, which belonged to Judah, and pitched between Sukkot and Azekah in the Ephes Damim. Pelištejci shromáždili své šiky k bitvě. Shromáždili se do Soka, jež patří Judovi, a utábořili se mezi Sokem a Azekou Ephes Damimu. And they went out a champion of the camp of the Philistines named Goliath of Gath, whose height was 6 cubits and a span. 4. I vycházíval z pelištejských šiků soubojový zápasník jménem Goliáš z Gatu, vysoký 6 loket a 1 píď. Read all when you go home, please. A doma si to přečtěte celé. Verse 8. And he stood and cried unto the armies of Israel and said unto them, why are you come out to set your battle in array? Am not I a Philistine? And your servants to Saul? Choose you a man from you and let him come down to me. Goliáš stával a volal na izraelské řady. Říkal jim, proč vycházíte a řadíte se k bitvě? Což nejsem já, Pelištejec, a vy, služebníci Saulovi, tak vyberte někoho, ať ke mně se stoupí. Verse 14, and David was the youngest, and the three elders followed Saul. 14. David, ten byl nejmladší, se Saulem odešli 3 nejstarší. But David went and returned from Saul to feed his father's sheep at Bethlehem. 15. David odešel od Saula a vrátil se, aby pásl stádo svého otce v Betlémě. And the Philistine drew near morning and evening and presented himself 40 days. A Pelištejec se předváděl za časného jitra i na večer a stavěl se na odiv po 40 dní. Morning. Ráno. And evening. A večer. The giants of your life. Obři tvého života. Always appear in the morning. Vždycky přichází hned po ránu. While you are waking up. Když se probouzíš. To scare you for the whole day. Aby tě vyděsili na celý den dopředu. Give you a bad day. Aby si měl špatný den. And in the evening. A pak večer. To give you a bad night. Aby si měl špatnou noc. Thoughts. Myšlenky. Fears. Strachy. Worries. Starosti. Anxiety. Úzkosti. The moment you open your eye in the morning. Otevřeš po ránu oči. Goliath is there. A Goliáš tam stojí. And the whole day. A celý den. In the evening again. Znovu večer. You are trying to at least have a little night sleep. Ty se chceš vyspat. Bleh. A za sebe čí. They sleep like that. A pak ty spíš jak pytel brambora, házíš sebou na posteli tam a zpátky. You turn this way in the bed, turn that way in the bed. Zleva, doprava. Because you slept with the image of the giant in your mind. Házíš sebou na posteli, protože si usnul s obrazem toho obra před očima. Today. Dnes, in this place, na tomhle místě, pozvedám svou ruku k trůnu Božímu. Ty obři, které na tebe útočí po ránu, kteří na tebe útočí v noci, ve jménu Ježíše Krista z Nazareta, Syna živého Boha, skrze pomazání svatého ducha, Goliáši, sestup! I break your power. Lámu tvou moc. And your shadow. A tvůj stín. Over God's people. Z Božího lidu. In Jesus' name. Ve jménu Ježíše. Morning. Ráno. And evening. A večer. And morning. Ráno. And evening. A zase večer. We bind the forces of enemy. Svazuješ nepřátelské síly. The thought.
Myšlenky. The feeling. Pocity. The memory. Vzpomínky. The remembrance. Paměť. The anxiety comes early in the morning. Ta úzkost přijde hned rána. To influence the day. Aby ti zničila celý den. God want to anoint you. Bůh tě chce pomazat. To take charge. Aby si over that giant. Se nad tím obrem postavil. Not just in your own life. A postavil se mu nejenom ve svém životě. But in other people's lives. Ale obrům v životech jiných lidí. The devil is a liar. Ďábel je lhář. It's a big liar. Velký lhář. And see what happened. A dál? So David's father sent him to, you know. Davidův táta Jišaj poslal Davida s nějakým chlebem. Verse 20. David rose up early in the morning and left the sheep with a keeper and took and went as Jesse had commanded him, and he came to the trench as the host was going forth to the fight and shouted for the battle. 20. Začasného jitra přenechal David stát do hlídači, naložil si všechno a šel, jak mu Jišaj přikázal. Když přicházel k ležení, vojsko vycházelo, řadilo se a vydávalo válečný pokřik. For Israel and the Philistines had put the battling array army against army. Izrael i Palištejci se seřadili řada proti řadě. David left his courage in the hand of the keeper of the carriage and ran into the army and came and saluted his brethren. David složil své zásoby u strážného nad zásobami a běžel k bojové řadě. Přišel a popřál svým bratrům pokoj. And as he talked with them, behold, there came up the champion, the Philistine of Gath, Goliath by name, out of the armies of the Philistines and spake according to the same words. And David heard them. Ještě s nimi mluvil, když tu z řad Pelištejců vystoupil soubojový zápasník jménem Goliáš, Pelištejec z Gatu, a mluvil táž slova jako dříve, a David je slyšel. When the voice of the giant you are anointed to destroy. Když hlas obra, k jehož zničení si byl pomazán. When you hear a voice uslyšíš, of that giant, když uslyšíš that you've been anointed to destroy. Toho obra, na kterého si byl pomazán, when aby you hear ho a voice, když uslyšíš jeho hlas, něco v tobě, ve tvém duchu, se začne zvedat. Something. Něco ve tvém duchu se začne zvedat. A to je to pomazání. It troubles you. Tak tě to naštve. It troubles you. Naštve. The voice of a giant. Hlas toho obra. Doesn't scare you. Tě nestraší. It emboldens. Ale dá ti větší odvahu. Jenom tě povzbudí. That's the giant you are not to destroy. Protože slyšíš hlas obra, k jehož zničení si byl pomazán. When you see that need. Když vidíš tu potřebu. And hear that cry. Slyšíš ten pláč. It stirs something inside of you. Tak v tobě to něco rozpumpuje. It makes you uncomfortable. Je ti to nepříjemný. When Christ stood by the tomb of Lazarus. Jako když stál Kristus před hrobem Lazara. The Bible says. Bible říká, he was troubled. Že byl strápený. In his spirit. Ve svém duchu. Something in him. Něco v něm se bouřilo. The anointing in him. Pomazání v něm se bouřilo. Because he was anointed. Protože on byl pomazaný. To destroy death. Aby zničil smrt. He was anointed. On byl pomazaný, to deliver humanity, aby vysvobodil lidstvo from the spell of death, z kouzla smrti. There is something you are anointed to destroy on this earth. I ty jsi pomazaný k tomu, aby si zničil něco na této there zemi. There are giants. Obři, in, that God have anointed you for. Na které tě Bůh pomazal. And choosing you for. Pro které tě Bůh vyvolil. When you hear their voice. A když slyšíš jejich hlas, something wakes up. Něco v tobě se probudí. The Holy Spirit. Duch svatý. Stirs your spirit up. Rozpumpuje tvého ducha. And you can be quiet. Ty nemůžeš mlčet. You can be silent. A ty nemůžeš být ticha. It troubles you. Tebe to trápí. You know, tebe to pobuřuje. I have to do something about it. Protože víš, že musíš něco udělat. Something have to happen. Něco se musí stát. Something must change. Něco se musí změnit. That is what you are created to accomplish. A proto jsi byl stvořen a to musíš vykonat. God will let you hear the voice of the giant. Bůh tě nechá slyšet hlas toho obra. That you will then pro kterého jsi byl určen, abys ho vyhladil. Not just in your own life. Nejenom ve tvém životě. But in the life of other people. Ale v životech ostatních lidí. A family, v rodině, somebody, u někoho, a city, ve městě, a nation, v národě, even a generation. Dokonce v celé generaci. God can anoint you, Bůh tě může pomazat, to bring down a giant of a generation. Aby si zlikvidoval obra
celé jedné generace. Of a city. Jednoho města. Of a people. Jednoho lidu. Of a family. Jedné rodiny. God shows you. Bůh ti ukáže, what is oppressing the people. Co utlačuje všechny ty lidi. Co je straší, co je děsí, co je paralyzuje. A Bůh tě začne pomazávat a připravovat tajně. A jednoho dne tě postaví tváří tvář a nechá tě uslyšet hlas toho obra. Nikdy nepoznáš, co v tobě dříme. Till you hear the voice of the giant, dokud neuslyšíš hlas toho obra, that you will then to destroy. K jehož zkáze si byl určen. That's what makes you a warrior. To z tebe dělá bojovníka. That's what makes you a hero. To z tebe dělá hrdinu. The voice of the challenge. Hlas té výzvy. Somebody say hallelujah. You can see the sick people. Uvidíš ty nemocní lidi. The bound people. Ty svázaný lidi. In drugs, in alcohol, alkoholu, in pornografii. In fear, ve strachu, in poverty, v chudobě, in ignorance. V neznalosti. Something you wakes up. A něco v tobě se prostě probudí. Something you wakes up. Něco v tobě se probudí. Lord, pane, something must happen. Něco se musí Lord, stát, pane. I can't endure seeing this anymore. Já už tohle nevydržím, nemůžu se na to koukat, něco se musí změnit. I saw a need in the house of God. Já jsem viděl potřebu v Božím domě. I saw a need in God's people. Já jsem viděl potřebu v Božím lidu. Něco se musí změnit. Lord, is this my time? Pane, to je můj čas. Is this my moment? Je tohle můj moment. Is this why you choose me? Pro tohle jsi mě vyvolil, pro tohle jsi mě povolal. I cannot rest. Ale já nedám si klid, dokud se něco nestane. Walk around the city. Když jdeš po městě, village, ve vesnici, town, ve tvým městě a vidíš ty lidi každý den, sin, hřích za hříchem, fear, strach za strachem, svázanosti, beznaděj, godlessness, bezbožnost, nikdo nevěří, like ďábel si je sbírá jako zralý višně, to the prison, do vězení, hospital, v nemocnici, to hell, do pekla, prison, vězení, hospital, nemocnice, hell, peklo. Unopposed. Nikdo mu neklade odpor. Look at them, see them in the bar, vidíš ty lidi v hospodách, in the streets, na ulici, bound in chains, svázané v řetězech. You say no. A říkáš, tak to ne. Something must change. Něco se musí změnit. See that brother, that sister, vidíš bratra nebo sestru, jak se perou s hříchem, jak jdou nahoru dolů a nahoru dolů. Something works up inside of your spirit. Něco se ve tvém duchu probudí. I pray for you today. Modlím se za tebe, sisters, bratře, sestro, aby svatý duch rozdmíchal tvého ducha, to wake up, aby se probudil. And you cannot more endure. Abys to už nemohl vydržet. Wake up in the morning, you are praying. Když se ráno probudíš, tak you se budeš modlit, tak se postíš. You are in God's word. Jsi v Božím slově. You are God. Tak uctíváš Boha. You are preparing. Tak se připravuješ. You say, Lord, a říkáš, pane, připrav mě. Lord, use me. Pane, použij mě. I want to see people saved. Já chci vidět lidi spasený a znovu zrozený. Why should they go to hell? Proč mají chodit something do pekla? Něco se musí změnit. They must hear the gospel. Musí slyšet evangelium. We must do something now. Musíme něco udělat. We must go out and preach. Musíme jít kázat. We must preach Christ. Musíme kázat Krista. I cannot keep quiet. Já nemůžu mlčet. Something wakes you. Něco tě probere. Night and day you are praying. A ty se modlíš každý den, každou noc. Saying, pastor, a říkáš, pastore, we have to do something. Musíme něco udělat. How can we send out the word there? Musíme poslat slovo, musíme poslat slovo. Pojďme do televize, pojďme do magazínu, pojďme udělat něco. I'm troubled in my spirit. Mě to v duchu trápí. When I see people perishing. Když vidím lidi, jak hynou. Ask somebody what wakes you up at night. Zeptej se souseda, co tebe budí v noci. Nothing. Nic. Some people nic. Některý lidi nic. Moje život je normální. Nic. Já spím jako miminko. Nic. Nic. Oh my God. Let's go. Time is running. A čas letí. You can watch the CNN by 2 o'clock if you can. Ve 2 hodiny možná ještě stihnete CNN. And don't stay home and say I'm going to watch CNN. A ne, že budete doma a říkat, dneska nejdu do oázy, páč musím stihnout ve 2 hodiny CNN. Now, so what happened? Jak to dopadlo? Verse 33-32, and David said unto Saul, let not man's heart fail because of this of course of him, that someone will go and fight with this Philistine. 32. David Saulovi řekl, člověk nesmí klesat na mysli, tvůj služebník půjde s tím Pelištejcem bojovat. Well, Saul was trying to ask him,
You can't, you are a little boy. A Saul mu říkal, to nejde, když jsi malej. And David told him, a David mu řekl, I killed a bear, ale já jsem už zabil medvěda, já už jsem zabil dva. And this guy will be one of them. A tenhle ten bude jako jeden z nich. He is the next. On je další na řadě. There are levels of anointing. Existují různé úrovně pomazání. When Samson saw the lion, když Samson uviděl lva, the Bible says, Bible říká, the Holy Spirit že Duch Svatý came on him na něj sestoupil mightily. Mocně. When he was about to kill 1,000 men with a jawbone of an ass. Když měl zabít 1,000 pelištejců s jednou čelistní kostí osla. The Bible said, Bible říká, the Holy Spirit came upon him mightily. Že Duch Svatý na něj sestoupil mocně. Other times? A jindy? The Bible says, Bible říká, the Holy Ghost came on him. Duch Svatý na něj sestoupil. Holy Ghost came on him. Duch Svatý na něj sestoupil. Holy Ghost came on him. Duch Svatý se ho zmocnil. But when there's a bigger problem, ale když ten problém byl velký, Holy Ghost comes tak on na him něj Duch Svatý sestoupil mightily. Mocně. That is why you cannot walk on the same level of anointing. Nemůžeš chodit stále ve stejné úrovni pomazání. It's dangerous. To je nebezpečný. You cannot. Nemůžeš. You cannot try to kill Goliath. Nemůžeš se snažit zabít Goliáše. With the anointing you killed a lion with. S pomazáním, kterým si zabil lva. Or bear. Nebo medvěda. It is dangerous. To nejde, to je nebezpečný. It will kill you. To tě zabije. You have to grow in the anointing. Ty musíš v tom pomazání růst. The more you understand your anointing, čím víc pochopíš, že jsi pomazaný, and you are made holy, a že jsi posvěcený, and že jsi oddělený, and draw closer and closer and closer and closer víc a víc to God, a blíž k the Bohu, more the anointing grows, tím víc grows, to pomazání poroste ve tvém životě. There are lions, there are giants waiting for you out there. Na tebe čekají obří, víš? But God can't let you get to them. Ale Bůh tě na ně nemůže pustit. Because they will kill you. Protože by tě zabili. Because you are still walking with the anointing of a lion and bear. Protože ty chodíš jenom v pomazání, který je dobrý na lvy a medvědy. There are different levels of anointing. Pomazání se liší v úrovních. Cannot kill 1,000 men. Nemůžeš zabít 1,000 mužů. With the same anointing, you kill 100 people. Pomazáním, který ti stačilo na 100 mužů. No. To nejde. We have to grow in that. Musíme růst. From glory to glory. Od slávy k slávě. Tell your neighbor, grow in the anointing. Sousedovi rosť v pomazání. Grow in the anointing. Rosť v pomazání. Rosť v pomazání. Rosť v pomazání. We have to grow. We have to grow. We have to grow. Musíme růst, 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 růst. Hallelujah. Now, so let's get a little bit here. We'll see just a few more minutes. Pár minut ještě. And verse 40 says, 40. And he took his staff in his hand and chose him 5 smooth stones out of the brook and put them in a shepherd's bag, which he had even in a scrip, and his sling was in his hand, and he drew near to the Philistine. Vzal si do ruky svůj hůl, z potoka vybral 5 oblázků, vložil je do své pastýřské torby, do brašny a s prakem v ruce postupoval proti Pelištejci. In fact, verse 30, it says, Saul armed David with his armor, and he put on his helmet of brass, put his head, also he armed him with a coat of mail. 38. verš říká, poté Saul oblékl Davida do svého odění, na hlavu mu dal bronzovou přilbu a oblékl ho do pancíře. 39. Na jeho odění si David připásal jeho meč a pokusil se chodit, ale nebyl na to zvyklý. Okay. David tedy Saulovi řekl, nemohu v tom chodit, nejsem na to zvyklý. A svlékl to ze sebe. Hallelujah. Amen. The anointing upon your life, pomazání na tvém životě, must be real, musí být původní, and natural, přirozený. Cannot be borrowed. Nemůžeš ho mít vypučený. It must be personal. Musí to být tvá osobní věc. You have to be real. Musí to být reálný. You cannot borrow it. Nemůžeš si ho někde půjčit. It must be a part of your life. Musí patřit ke tvému životu. Part of your being. Musí patřit do tvé bytosti. Something grown and něco, grown, v čem rosteš, v čem rosteš, v čem rosteš, v čem rosteš a rosteš. And grown. A rosteš. Somebody say hallelujah. Amen. People run from church to church. Lidi běhají z církve do církve. They pick some here, pick něco some poberou here, tady, pick něco poberou tam, něco poberou tamhle. In their life, takže v jejich životě nothing is natural. Nic přirozeně nerostlo. That's why they can go high one time. Proto jsou dneska nahoře. Next minute. A zítra. Boom. Because it was borrowed. Protože to bylo půjčený. If you take it and use it for a while. Můžeš si to na sebe vzít a chvilku to používat. Then you have to give it back to the owner. Je to půjčený, takže to budeš muset vrátit. After the high. Takže potom, jak si nahoře, to musíš and then you svlíknout a jsi zase dole. But David sling. Ale Davidův prak. Before, during and after killing Goliath. Před tím, než zabil Goliáše, když ho zabíjel a poté, co ho zabil. He didn't give it to somebody else. Nebyl půjčený a nemusel ho vracet. To je jeho. Byl to jeho prak.
There's anointing for you. I na tebe je pomazání. You have to incubate it. Ty ho musíš inkubovat. You have to grow in it. Hýčkat, růst v něm. You know, when I came here, no? Když jsem přijel sem, people thought I brought anointing. Lidi si mysleli, že moje pomazání je půjčené. Is it to run out in 2 months? Že mi za 2 měsíce dojde. Run out in 2 weeks? Že mi za 2 týdny dojde. It's gonna run in 6 months? Že mi za půl roku dojde. No, I didn't borrow it. Nedošlo, protože jsem si ho nepůjčil. Somebody say hallelujah. Amen. I grown with it. Takže jsem v něm rost. Somebody say hallelujah. Yeah, I didn't borrow it. Já si ho nepůjčil. You know, you can watch some preaching there and watch some preaching there. Jo, protože ono to jde. Pustíš si kázání, koukáš se na kázání, sleduješ něco online and někde. And that's very important. Což je důležitý. That is to inspire you. Protože to tě inspiruje. To draw close to God. Aby si přišel k Bohu blíž. Amen. Amen. And get your own. A načerpal své vlastní. Let it change you. Ať tě to změní. Let it become a part of your soul. Ať je to součást tvé duše, součást tvého ducha. Part of your thinking. Součást tvého přemýšlení. This is real. To je skutečný. It's natural. To je přirozený. I have grown in it. Já jsem v tom vyrostl. Wake me up in the morning, I got it. Ráno se probudím a je to moje. In the day, I got it. Během dne je to in moje. In the cold, I got it. V zimě in je the to rain, moje. I got it. V dešti je to moje. Even if I'm alone, I got it. Jsem sám, je to and moje. Before everybody, když stojím I got před davem lidí, je to moje. Of me. Protože je to moje. Já jsem to vypěstoval. Abide in me. Zůstávejte ve mně a já ve vás. Somebody say hallelujah. Hallelujah. David said, put the helmet of Saul. David si nasadil Saulovu přilbu. His head turned that way. Ona mu v něm plavala hlava. His sword is taller than David. Ten meč Saulův byl vyšší než David sám. Pane král. Pane králi, to nepůjde. The head was swinging around. Hlava mu v tom plavala. Pane král. Jo, pane králi. To je tvoje. To je vaše zbroj. To není moje. To není moje. I'm not used to this. Já na to nejsem zvyklý. He picked his crude catapult. Já si vezmu svůj ošoupanej prák. I'm used to this. Na ten jsem já zvyklý. I've grown with this. S kým jsem vyrost? It knows me, I know it. Ten prak zná mě, praka, já znám praka, to je. He's with me 24/7. 24 hodin denně mám prak u sebe. Practiced, já ho mám nacvičený, já to s ním umím. It is me, I am it. On je já jsem on. Hallelujah. He didn't need to go on. Nemusel tam něco nacvičovat. And you know the story there. Víte, jak to dopadlo? When Goliath saw this young boy coming. Když Goliáš viděl, jak na něj jde ten kluk. Verse 41 says. 41. And the Philistines came on and drew near unto David, and the man that bare the shield went before him. Pelištec se k Davidovi pomalu přibližoval a před ním jeho štítonož. When the Philistines looked about and saw David, he disdained him, for he was but a youth and ruddy and of a fair countenance. Pelištec se podíval, spatřil Davida a pohrdl jim, protože to byl mladíček, ryšavý, krásného vzhledu. Pelištec na Davida pokřikoval: Co pak jsem pes, že na mě jdeš zholí? A Pelištejec zlořečil Davidovi skrze své bohy. Pokřikoval na Davida. Pojď ke mně, pojď, ať vydám tvé tělo nebeskému ptactvu a polnímu zvířectvu. Ale David Pelištejci odpověděl. Ty jdeš proti mně s mečem, kopím a oštěpem. Já však jdu proti tobě ve jménu Hospodina zástupů, Boha izraelských řád, kterého si potupil. Amen. Amen. David was not naive. David nebyl naivní. He knew. On dobře věděl. That this is a giant. Že to je obr. He knew. David věděl. The weapons that the man has. Jaké zbraně ten válečník má. He knew that. On to věděl. You come against me. Ty na mě přicházíš. With sword and spears. Ze svým mečem, ze svým kopím. So he was not, David was not naive. David nebyl prostě malej, naivní teenager. It's not wrong to know the enemy's power. Není špatné vědět, jakou moc má tvůj nepřítel. It's very important. Naopak, je to důležité. To know how powerful je důležité vědět, jak je mocný tvůj nepřítel. It's not wrong. Na tom není nic špatného. He knew that. David to věděl. He's a giant. To je obr. He has the weapons. Má zbraně. His friend, he's destructive. Je opravdu ničivý, protože je vycvičený. He had destroyed many people. Zničil už mnoho lidí. David knew the power of the giant. David znal sílu toho obra. And knew. A věděl? The danger of his weapons. Jak nebezpečné jsou jeho zbraně. But also David knew. Ale taky David věděl. The Lord of hosts.
znal Hospodina zástupů. He knew the power. On znal moc of the living God. Živého Boha. He was not comparing himself with the giant. On se nesrovnával s tím obrem sám. No. He was comparing the giant. On srovnával toho obra with the Lord of hosts. S Hospodinem zástupů. Somebody say hallelujah. Don't compare the giant with yourself. Nesrovnávej toho obra sám ze sebou. Compare the giant. Srovnávej toho with the obra Lord of hosts. S Hospodinem zástupů. Somebody say hallelujah. Don't compare him with yourself. Nesrovnávej svého obra sám ze sebou. You will die. Umřeš. Compare him with the Lord of hosts. Svého obra s Hospodinem zástupů. Yahweh Sabaoth. Jahve Sabaoth. The commander. Velitelem nebeských armád. Say with me the commander. Řekni se mnou velitelem nebeských armád. The commander. Velitel nebeských armád. The God of Bůh the armies of heaven. Nebeských zástupů. You know why many of us are crushed? Víte proč mnozí z vás jste úplně zničený? Because we are compared the enemy with us. Protože srovnáváme svého nepřítele s námi ze sebou. You compare the trouble with yourself. Ty srovnáváš velikost své obtíže sám ze sebou. No, you will die. No tak to umřeš, to zabal. You will freeze. Zamrzneš. No. David didn't make that mistake. David ten tu chybu neudělal. Yes, you have these weapons. Jo, ty máš zbraně. You are a giant. Ty jsi obr, já to vím. But you're not coming against me. Jenomže ty nejdeš proti mně. You are coming against the Lord of hosts. Proti Hospodinu zástupů. The God proti of the armies of heaven. Nebeských armád. He is the one who will kill you. On je ten, kdo tě zabije. Not me. Já ne. You are not my enemy. Ty nejsi můj nepřítel. You are the enemy ty of the God of the armies of heaven. Boha nebeských armád. And because of that, a proto today, dnes, you finished. Skončil jsi. Big bread. You're gonna be big rohlik for. Budeš for the birds of the air. Velkým pokrmem pro nebeské ptactvo. You're gonna be big food. Budeš velkým bochníkem. I'm not your enemy. Protože já nejsem tvůj nepřítel. Ty nejsi můj nepřítel. You have spoken against the God of heaven. Ty jsi zlořečil Bohu nebes. The God of the armies of Israel. Bohu armád Izraele. Do you know how we get destroyed? Víte, proč jsme zničený? And frozen. Proč zamrznem? The moment you think. Je to v tom okamžiku, kdy si když si řekneš tak a teď v tom lítám sám. Moje problém. Tohle to je můj problém. Moje obr. Můj obr. Co mám dělat? Tak to teda nevím, co já budu dělat. That's why the Israelites stayed in the wilderness for 40 years. Proto Izraelci putovali pouští 40 let. They said. Protože we went there to spy the land. Říkali, my jsme byli tu zem prozkoumat. And we saw the giant. A viděli jsme obry. We were like grasshoppers. A byli jsme jak kobylky. Compare grasshopper. Srovnej si kobylku. With a mountain of flesh. S horou masa. That's destruction. To je skáza. The devil wants you to see yourself. Ďábel by si přál, aby si viděl sám sebe. And think that the battle is yours. A myslel si, že ta bitva je tvá. If the battle is mine. Jo, pokud je to můj boj. This will be my last message. Tak v tom případě jsem právě teď dokázal své poslední kázání. You will not see me. A už mě nikdy neuvidíte. I will be gone. Protože zmizím. Vypařím se. To my coconut. Půjdu na své kokosy. I'll say, Hasan, ahoj. Řeknu, Šasi, uvidíme ahoj, se tam. S Bohem, uvidíme se nahoře. Je mi líto. Promiňte, ale to... What sets me free? To, co mě dává svobodu, je, I am not my own. Že vím, já nepatřím sám sobě. Thank God. Díky Bohu, I am not že my já own. Nepatřím sám sobě. Thank God. Díky Bohu. It's not my war, it's not my battle. To není můj boj, to není moje válka. God forbid. Chraň Bůh. God forbid. Chraň Bůh. You Goliath. Come. Goliáši, pojď. You are seen a 17-year-old. Ty vidíš 17-letýho kluka. You are blind. Omyl. You are blind. Ty jsi slepý. Don't you see? Ty nevidíš. Yahweh Sabaoth. Yahweh Sabaoth. And the armies of heaven. Nebeská vojska. God kills the giant. Bůh zabije obra. And I get the credit for it. A mě za to pochválej. Some Christian doctor say. Jeden křesťanský lékař říká. God heals the people. Bůh uzdraví lidi. And we get paid for it.
a nás za to platí. That's it! Tak to je. Aleluja. Is anybody here today? Je tu někdo? Do you know what? Listen, that is what is called pride. Tomu se říká pícha, víš? Pride will destroy you. Pícha tě zničí. Já tě zabiju. All right, try. No, tak to That's zkus. Why you are depressed. Proto máš tu depresi. That's why you are in bondage. Proto máš ty pouta. Because you think the battle is yours. Protože si myslíš, že ten boj je tvůj. Můj život, moje rodina. Můj život, má rodina. Můj problém. Moje situace. Moje migréna. Moje migréna. Moje. Moje warm like you. Podívej se na sebe, ty červe. You will die before even Goliath come closer. Ty umřeš ještě před tím, než se ten Goliáš vůbec přiblíží. Even while he's sleeping in his house. On ještě Goliáš spí chudák doma na posteli. Už tě chrápe. A jdu šmrtvej. You're gonna die. Umřeš. I'm so happy. Já jsem rád. The battle is the Lord's. Že bitva je Hospodinova. Mare di malibe. Můj vykupitel žije. Mare di malibe. Můj vykupitel žije. Zvedni ruku a řekni, můj vykupitel žije. Problem. To není můj problém. To není můj obr. Bitva je Hospodinova. Haleluja. To není moje rakovina. It's not my tumor. To není můj nádor. It's not my problem. To není můj problém. I am not my own. Já nepatřím sám sobě. That was sin made. That's what sin did. Tohle to ti udělal hřích. Satan did. Tohle nám udělal Satan. To make you feel you're on your own. Aby si měl pocit, že jsi v tom sám. Podívej. Jak mám žít teď? To mi řekni, jak teď nic budeš nemám. Žít. Teď nic nemám. Moje hlava nemám léko. Hlava je dutá. Co mám dělat? Co mám dělat? Já radši. Já se podříznu. Krev. Look at you. Podívej se na sebe. That's the sin. To je hřích. That's the crime. To je hřích. When you feel lonely. Když cítíš se opuštěný. And separated. Osamělý. You have to fight this giant. A že musíš proti tomu obru bojovat sám. Ne. God set it up. Bůh to tak připravil. God kills the giant. Bůh zabije obra. You got to pay for it. A tebe za to zaplatěj. God cured the disease. Bůh vyléčí nemoc. And you get paid for it. A tebe za to zaplatěj. Step aside. Takže uhni. And let Jehovah enter in. Nech Hospodina přijít na scénu. Haleluja. Get out of the way. Uhni z cesty. Let Yahweh Sabaoth come in. Nech Yahweh Sabaoth přijít. Let God arise. Ať Bůh povstane. Let God arise. Ať Bůh povstane. A jeho nepřátelé ať se roztříští. Ve jménu Ježíše. Let God arise. Ať Bůh povstane. Ať Bůh povstane. Ať Bůh povstane. Prague, v Praze. Republic, v české zemi. Oáze. Ve tvém životě. Business, ve tvém biznesu. Ať Bůh povstane. A jeho nepřátelé, ať jsou roztříštěni. A ti, kteří ho nenávidí, ať před ním utečou. When I saw Satan and demons and evil Když jsem viděl Satana a démony a zlý duchy, jak jsou nafouklí. That's nothing for Jehovah. To pro Hospodina není vůbec nic. Our God Náš is a warrior Bůh God. Je Bohem válečným. God want to blind the devil. Bůh chce oslepit ďábla. He will show devil you. On tě nastrčí, jo? So, you're going to be a worm. A on řekne, takový červ, to nic nejde, toho s ním k večeři, co on je? Háček. Jenomže ty jsi jen na háčku. Ty jsi návnada. Návnada? Stay away. Ustup. Shift. Ustup. Let God take over. Nech Boha se tam postavit. I just pray for you today. Modlím se za tebe právě This teď. Tohle není církev, tohle není náboženství, tohle to je pravda, tohle to je Bůh. Uhni. Let the Yahweh Sabaoth step in. Nech Hospodina zástupů se tam postavit. Ta bitva je Hospodinova. Please understand. Prosím. You are not your own. Chápej, že nepatříš sám sobě. Nepatříš sám sobě. Ty nepatříš sám sobě. Stay with me. Řekni se mnou, já nepatřím sám sobě. Já nepatřím sám sobě. The battle is the Lord. Ten boj je Boží. Very easy our minds step back in. Naše mysl se snadno se do toho vnucuje. Strašně snadno se tam cpe. Stay away from this. Uhni z toho pryč. And see A the salvation. Uvidíš spasení Boží. Be still.
Umlkni and know a věz, that I am God. Že já jsem Bůh. And thou will be exalted. A já budu vyvýšen in all the earth. Na celé zemi. David said to the giant. David řekl obru. Today. Dnes. I'll kill you. Tě zabiju. Cut your head off. Ufiknu ti hlavu. And I'll destroy all his Israelites, his Philistines. A zničím všechny Filištince. Why? Proč? And the whole world will know. Aby celý svět věděl. That there is God. Že je Bůh. V Izraeli. It's going to be a revelation. To bude zjevení. When I kill you today, až tě dneska podříznu. And all your armies, a celou tvou armádu zničím. Then the eyes tehdy of the world se will otevřou open. Oči celého světa. That's your gods. A uvidíš, že vaši bohové is no God. Nejsou žádní bohové. There's only one true God. Že jenom jediný pravý Bůh. Every victory. Každé vítězství is to bring a revelation. Má přinést zjevení. Is to open the eyes of many people. Má otevřít oči mnoha lidem. To know. Aby viděli, that your God, že tvůj Bůh is a true God. Je pravý Bůh. That your God, že tvůj Bůh is alive. Je živý Bůh. That is what God wants to show. To Bůh chce ukázat. That's where you have to reveal it. Tam to musí ukázat. That's what Rahab said to the two spies. To řekla Rahab těma dvěma zvědům. We heard what your God did in Egypt. My jsme slyšeli, co váš Bůh udělal v Egyptě. How he dried the Red Sea. Jak otevřel Rudý moře. How he killed Oreb and Zeeb. Jak zabil ty dva krále. We heard all that he did. My jsme to slyšeli všechno. When we heard that, a když jsme to slyšeli, none of us have any more strength. My už nemáme žádnou sílu. Now we know, my už víme, that your God, že váš Bůh is the only true God. Je jediný pravý Bůh. This is what God wants to tell the world. Tohle to Bůh chce sdělit světu. This is what he wants people to know. Tohle chce Bůh, aby lidé věděli. He wants your friends, on chce, aby tvoji přátelé, mother, your father, tvoje máma, tvůj táta, lidi kolem tebe, unbelievers, ty nevěřící, he want them to look at your life, aby se dívali na tvůj život and know, a poznali, that you are the servant of the living že ty God. Sloužíš živému Bohu. It happened in Babylon. Stejně se to stalo v Babyloně. They threw Daniel to the lion's den. Když hodili Daniela do jámy selvy. The next day come out. Druhé ráno vylez ven. Shadrach, Meshach, nebo Shadrach, Meshach a Abednego. Hodili je do pece. Nobody could interpret the dream. Nikdo neuměl vyložit sny. Daniel did. Jen Daniel. Nebuchadnezzar fell on his face. Nabuchodonosor padl na tvář. Your God. Tvůj Bůh. He's the only true je jediný pravý Bůh. That is why you are here on earth. Proto jsi na zemi. You are to be an instrument of revelation. Ty se máš stát nástrojem pro zjevení. Through you. Skrze tebe. God reveals himself. Se Bůh zjeví lidem. To the world. Celému světu. That is why when you are in any situation. Proto když jsi v nějaké situaci. Begin to say. Začni hned říkat. Only God. Jenom Bůh. Will be glorified. Bude oslaven v téhle věci. Only God. Jenom Bůh. Not the devil. Ne ďábel. Not any demons in hell. Ne démoni z pekla. Only my jenom God. Bůh bude oslaven v téhle situaci. Father. Otče. Glorify yourself in my oslav life. Se v mém životě. In this situation. V téhle situaci. Come on, stand up right now. Postavit. Begin to say, Father. Řekni Otče. Buď oslaven v téhle situaci. Reveal yourself. Zjev sám sebe. Zjev sám reveal sebe. Zjev svou slávu, zjev svou moc v mém životě, skrze můj život, v této situaci, v této hodině, v této době. Oslav svoje jméno. Jenom ty, ať jsi oslaven v mém životě. Žádný ďábel, žádný démon, žádná lidská bytost. Jenom Ježíš Kristus bude oslaven v mém životě. Come on, go ahead and pray below. And now in the name of God the Father. Ve jménu Boha Otce, Syna a Svatého Ducha. Ať pomazání živého Boha sestoupí na vás. And you step out of the way. Uhni z cesty. And let the Yahweh Sabaoth. Nech Hospodina zástupů vstoupit. And do what only him can do. A dělat to, co může udělat jenom on. Now, said to you by the Holy Spirit. Říkám ti Duchem Svatým. Fear not. Neboj se. Only believe. Jenom věř. For the Lord your God. Hospodin tvůj Bůh. Uprostřed vás. Is mighty. Je mocný. And he will do things unimaginable. On udělá nepředstavitelné věci. This is no ordinary word. Tohle není obyčejné slovo. It is coming to pass. To se stane. Even now. Teď, jak to říká. Vaše oči to uvidí. The enemy you saw yesterday. Nepřítel, kterého jste viděli včera. The Goliath you heard his voice. Goliáš, kterého hlas jste slyšeli. That's the last time you hear. Bylo naposled, kdy jste ho slyšeli. Ve jménu Ježíše. Yahweh Sabaoth brings him down. Yahweh Sabaoth tě strhnul k zemi. Yes. You will never live anymore in the shadow of that giant. Už nebudeš žít ve stínu toho obra. You will never see it again. Už ho neuvidíš. Said the Holy Spirit. Řekl Duch Svatý. Come on.
Bless the Lord. Chval ho a žehnej mu, haleluja. Haleluja, thank you Lord. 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 Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.